Ten rok byla na čarodějném hradě hrozná zima. Meluzína foukala ve všech komínech, okna čarodějovi netěsnila a tak se čaroděj zahříval vyprávěním pohádek. Bylo nebylo, v jednom království žila princezna. Byla krásná a laskavá, ale měla jeden zvláštní problém. Její boty strašně vrzaly. Ať už šla kamkoliv, její kroky byly slyšet na míle daleko. Jednoho dne se v podhradí usadil obrovský drak. Byl to strašlivý tvor, který děsil celé království. Král svolal všechny rytíře, aby draka porazili, ale nikdo nebyl dostatečný, aby se mu postavil. Princezna se rozhodla, že musí něco udělat sama. Oblékla si tedy své vrzající boty a vydala se k dračí jeskyni. Jak se blížila, drak uslyšel její kroky. Vrzání bylo tak hlasité a nepříjemné, že drak začal být nervózní. Když princezna dorazila až k jeskyni, drak už byl na pokraji šílenství. Co je to za hrozný zvuk? Zařval. To jsou moje boty, odpověděla princezna klidně. Pokud okamžitě neopustíš naše království, budu tady chodit sem a tam celý den. Drak si uvědomil, že nemá na výběr. Zvuk vrzajících bot byl prostě nesnesitelný. Rychle se zvedl a odletěl pryč, daleko od království. Lidé v království jásali a oslavovali statečnou princeznu. A od té doby byla Eliška známá nejen pro svou krásu a laskavost, ale také jako princezna, která svými botami, které ohromně vrzaly, zahnala draka.